Film Muzikantská liduška je přepisem povídky Vítězslava Hálka. Hálek spolu s Janem Nerudou byli nejen vůdčími osobnostmi skupiny Máje, již tvořili mladí literáti a novináři Josef Václav Frič, Adolf Hejduk, Karolína Světlá, Gustav Pfléger Moravský, František Šimeček a další. Oba stáli v čele své kulturní generace vůbec. Hálek se proslavil především jako lyrik romantické inspirace, například Večerní písně nebo V přírodě. Pokoušel se i o veršované drama, Závist Falkensteina nebo Jiří z Poděbrad. Vedle poezie, dramatické tvorby a žurnalistiky se Hálek úspěšně věnoval i próze, v níž dosáhl pronikavého a kritického pohledu na soudobou společenskou problematiku, zde byl zřetelně inspirován Turgeněvem. Povídka Muzikantská liduška spadá do počátku jeho literární tvorby, které nesou pečeť osobních prožitků a zkušeností. V dalších obdobích literární činnosti se Hálek věnuje nejen propracovávání dramatických situací, ale hlavně psychologické kresbě postav, například v dílech Na statku a v chaloupce, Pod pustým kopcem nebo Na vejminku. Filmový přepis povídky Muzikantská liduška natočil režisér Martin Frič podle scénáře Karla Steklého v roce 1940. Pojetí filmu se však výrazně rozešlo s předlohou. Zatímco povídka lehkou a usměvnou formou vypráví kontrastně tragicky končící romanci mladé vesnické dvojice, tvůrci filmu tento příběh silně zdramatizovali a ukončili jej neustrojeným happy endem. V němž láska zvítězila nad leduštinným šílenstvím. Film však byl přijat kritikou i publikem velmi kladně, například v Praze, kde si obecenstvo na venkovské příběhy nikdy příliš nepotrpělo. Běžela Muzikantská liduška ve dvou premiérových kinech 11,5 týdne. Příčinou tohoto úspěchu bylo národní vyznění filmu, což bylo v druhém roce nacistické okupace po právu vyzvedáváno. Národní sebevědomí, pocit domova a jistoty též evokovala výtvarně hodnotná kamera Jana Rota, zejména v pojizerských exteriérech. I hudba Jiřího Fialy, jejíž část, parafrázy lidové písně Lásko bože lásko, hrál ve filmu koncertní mistr Karel Šroubek. Ke kladům filmu dále patří i herecké obsazení hlavní dvojce, Jiřina Štěpníčková a Gustav Nezval ve své první výraznější venkovské postavě. I ostatních rolí, Gustav Hilmar, Marie Blašková, Wilhelm Pfeiffer, Jaroslav Vojta, Ferenc Futurista i komický živel v podobě vesnických muzikantů. Režisér Martin Frič a Jiřina Štěpníčková byli za tento film vyznamenáni národní cenou roku 1940.